Denisa Křížová byla jako první Češka v historii draftována týmem zámořské ženské NHL. Tenhle historický zápis už jí tedy nikdo nevezme. Když dělala své první hokejové krůčky na rybníku, nikdo asi nečekal, že se dostane tak vysoko. Tak k hokeji jsem se dostala vlastně díky taťkovi, který taky hrával a stále hraje. Byly mi asi 3 roky, kdy mě poprvé postavil na brusle ve školce a vzal mě v Pelřimově na led. A od té doby jsem vlastně začala bruslet hrát hokej s klukama v Pelřimově a hrála jsem tam vlastně do svých 15 let a potom jsem odešla do Ameriky na střední školu v Lake Placid, která se jmenovala National Sports Academy, NSA. A potom jsem se vlastně vstala na univerzitu a hrála jsem v Bostonu. Mě to bavilo na začátku, já jsem tam hrála ještě fotbal a do toho tenis. A hlavně mě bavily týmové sporty, což byl asi takový jako klíčový moment, kdy i podle mě taťka asi věděl, že prostě budu spíš týmový hráč, protože přece mě tenis bavil, chodila jsem tam ráda, ale nebylo to takový to ono, protože na tom kurtě je člověk sám. Takže já jsem vlastně skončila víceméně u týmových sportů a musím říct, že ten hokej mě bavil o trošku víc než fotbal a já vlastně jsem u toho zůstala, no. Och bestämt sig, här spelar man ju en legkamp, vilken hockey, Krížová gör 2-0. Denisa Křížová přiznává, že je ráda, že hokejově vyrůstala v České republice, kde mohla v začátcích své kariéry hrát s kluky. Je pravda, že právě v Americe a v Kanadě tam od malička holky hrajou s holkama, kluci s klukama a mají na to tam ty kapacity, ty holky, kluky, že si to můžou rozdělit a mít kategorie a všechno možný. No a právě v Česku v té době to nebylo ani vlastně není, takže holky odmala vyrůstají s klukama a myslím si, že to je to nejlepší, co může být, protože přece jenom ty kluci budou vždycky rychlejší, silovější a my jako holky se s nimi snažíme vyrovnat, tím pádem musíme i víc trénovat, víc makat a myslím si, že to je to nejlepší, co může být. V Americe zvládla střední školu, univerzitu, u toho stíhala hrát hokej. Draftem ženské NHL prošla jako 13. v pořadí a soutěž si pak zahrála v dresu Boston Pride. Ta dřina zatím je neskutečná, hlavně ta podpora těch rodičů a trenérů během těch kariéry a i spoluhráčů. Protože vlastně, když jsem odcházela v těch 15 do té Ameriky, tak to bylo víceméně kvůli hokeji, pak samozřejmě škole, jazyku. Ale cílem bylo se dostat na univerzitu, protože v té době už tam byla na univerzitě Polenská i Povová. A tak jsem už trošku o tom slyšela a to byl takový můj hlavní cíl, se dostat na univerzitu, mít stipendium a hrát nejlepší hokej na světě. A samozřejmě postupem času se vyvíjela tady ta ženská liga, tak to bude takový další krůčky v mý kariéře, další takový plněný sny, co jsem chtěla vlastně dosáhnout a čeho jsem se chtěla zúčastnit a být součástí. No. Takže krok za krokem jsem to brala s tím, že dokončím střední školu, naučím se jazyk, samozřejmě udělám vlastně maturitu, studium, potom další krok byla ta univerzita, kde chci hrát nejlepší hokej a na světě, chci samozřejmě mít vzdělání. No a potom krok za krokem jsem to brala tak, že byla ta liga, ale jsem chtěla být draftovaná a dostat jsem tam a jsem za to moc ráda, že to vyšlo, že jsem mohla být součástí. Koronavirus mění životy všech i hokejistek. Nebylo jasné, jak se rozběhnou soutěže v zámoří, a tak Denisa Křížová zvolila za svoji další štaci Švédsko. Myslím si, že to je jedna z kvalitních jako lig pro ženský hokej nebo pro holky, protože ta liga se zlepšuje, chodí tam víc a víc cizinek a i ty Švédky samozřejmě ty mají tam kvalitní hráčky, takže si myslím, že to je jedna z kvalitních lig v Evropě. A jelikož já chci pořád hrát na nejlepší úrovni a furt se chci zlepšovat a furt chci hrát s těma nejlepšíma a i proti nejlepším, tak proto jsem zvolila Švédsko a teď momentálně hraju ve švédském Brynäsu. Ve Švédsku hraje skvěle. V době střihu této reportáže v 35 zápasech odehraných za Brynäs měla na svém kontě 16 gólů a 20 asistencí. Ve statistice plus minus pak parádních 27 plusových bodů. Krížová! Denisa Krížová, Brynäs 4, Hlavichod 1-2. Když Denisu Křížovou sledujete na tréninku, určitě si všimnete perfektního bruslení a výborné techniky. Ruce i nohy dokáže dobře sladit. Na ledě ji nepřehlednete. Já bych se charakterizoval asi jako srdcař, jako hráč pro tým, kde se snažím fakt hrát pro tým, bojovat za tým a soustředit se na takový detaily, kdy můžu pomoct svým spoluhráčkám, jak právě jste zmiňovala, v soubojích 2-1, vyhrát tyhle ty souboje, dávat přesné nahrávky na hokejku a
i backcheckovat, když to tak hrát i defenzivně. Samozřejmě baví hrát ofenzivně, nahrávat, dávat góly, to baví každýho, ale myslím si, že bych se asi charakterizovala jako bojovník. A co rituály? Co jí pomáhá k zvýšení sebevědomí? Jak si nadávám kaničky na brusle a občas se přetrhnou, tak si musím převazovat kaničky a tam mám takovej v tom trošku princip, aby se mi to jako líp utahovalo, ale jinak žádný jako velký principy nebo zásady, tradice, rituály jak ani nemám. Od 16 let pravidelně nastupuje za český národní tým, s kterým byla na 9 světových šampionátech. Za národní tým vždycky jsem hrála, vždycky hraju ráda, je to pro mě neskutečná čas vůbec jezdit na kempy, ať už je to kemp v létě nebo na konci sezóny. Vždycky si to strašně moc vážím a strašně moc ráda si jezdím. A takový ten moment nároďáku, já se nikdy nezapomenu na to, když jsem poprvé dostala nominaci do A týmu a jeli jsme na mistrovství světa do Francie, kde jsme hráli ještě divizi 2 a vyhráli jsme to tam, postoupili jsme do divize 1, tak to bylo pro mě, mi bylo asi 16-17 let, tak to bylo pro mě neskutečný zážitek. Druhý velký moment v národním týmu, který Denisa Křížová zmiňuje, je kvalifikace na olympiádu. Zatím byla neúspěšná, ale letos se to může změnit. Myslím si, že teď jsme v takové fázi, kde máme holky v takovém věku, že už jsme tak dlouho spolu, že můžeme dosáhnout té olympiády, což je úplně největší náš cíl. A myslím si, že i vlastně trenéři nebo celý realizační tým, co se vyměnil a přišli, tak od prvního dne padlo slovo olympiáda, je to náš největší cíl a vlastně od prvního kempu se na to soustředíme a jdeme si za tím. S tím, že samozřejmě máme předtím mistrovství, na který se soustředíme hlavně, protože je to před kvalifikací, ale když to celý shrnu, tak hlavním cílem je olympiáda. Myslím si, že jsme tady všichni na stejné vlně a že proto všichni chceme udělat maximum.